Dobré ráno všem. My máme dneska 1. zářijový čtvrtek a vyrážíme na moto dovolenou. Tentokrát jenom my dva sami s Barunkou a vyrážíme na Jižní Moravu do Strachotina. My jsme zastavili na malém odpočívadelku, dali jsme si pitíčko, hodili jsme čudého oblouka a už teďka míříme směrem na krásný dřevěný větrný mlýn do Bořetic. Takže startujeme. Tak, my jsme dorazili k větrnému mlynu dřevěnému do Bařetic.
Nezvládáš dojít k cíli, odpočíváš každou chvíli. Občas rád si cestu zkrátíš, sotva vyjdeš, hned se vrátíš. Když nemůžeš sehnout, zkus se nadechnout, je to zvláštní pocit, být do noci sám. Žilá život teče tam, tak ho přece v sobě nech, než ti navždy dojde dech. Když nemůžeš, tak přidej víc, zakřič prostě z plný plic, že slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje. Když nemůžeš, tak přidej víc, zakřič prostě z plný plic, že to dáš, a dováš, že to dáš. Z plánů rychle sejde, hned máš důvod, proč to nejde. Problém s chůzí, máš v ní zmatky, vpřed jdeš o krok, ale o dva zpátky. Když nemůžeš sehnout, zkus se nadechnout, je to zvláštní pocit, být do noci sám. Žilá život teče tam, tak ho přece v sobě nech, než ti navždy dojde dech. Když nemůžeš, tak ti dej víc, zakřič prostě z plný plic, že slovo nejde, neexistuje, slovo nejde, neexistuje. Když nemůžeš, tak ti dej víc, zakřič prostě z plný plic, že to dáš, a to dáš, že to dáš. Dorazili do krásného areálu Bukovanský mlyn. Oběd, který jsme nakonec neměli, nás velmi zklamal. Obsluha byla hrozná v Tilaku. Jenom veganské jídla. Pro vegetariány ideální, pro nás. Já jsem měla obrovskou chuť si něco dát, ale 10 minut nás nikdo neobsloužil, takže tak. Takže to bylo hrůza. Takže jsme se přesunuli zde, kde byl náš další program. A Bukovanský mlyn, krásný areál. Kde si teda zkusíme dát oběd. Doufujeme, že nás to obslouží, bo tam to bylo hrozné. Vypadá to tu krásně. Tak, mlynářská stezka pro unavená chodidla. Mámo, ty jsi zula. Čiže to na to videu nevidíte. Možná se, že se zamlžil displej, ale... Kačírek, to máme i doma. To je kačírek. Šišky. Kulatiny. Drevní kura.
Velký kačírek. A voda, ty si můžeš umýt nohy. Ještě smrdí. K našemu známému Milotickému zámku. Tady už jsme jednou byli. Tak jdeme na chvíli místní kuchyňu na kavičku. Tak, my jsme si dali excelentní kavičku za kuseček. Teď jsme to nestihli v létě s Vašičkem. S naším treprendou. Tak. Naším raubířem. Úžasný zameček v Milotících. Takže my teď osedláme motorečku a už míříme směrkem, kde postavíme náš nový stan. Doufejme, že postavíme. Ano, Miláček spolehá samozřejmě na mě, jako vždy. Ale tak já jsem šikovný chlopa, takže to není tak problém. Tak já si přinejmenším lehnu k někomu jinému, který dostal. No to ne. Takže dáváme papa zamečku. Number. I was lightning before the thunder. Thunder, thunder, thunder. Thunder, feel the thunder.
Lightning and the thunder, thunder, thunder. Feel the thunder. Lightning and the thunder, thunder, thunder. Feel the thunder. Lightning and the thunder, thunder. Tak my hlásíme příjezd do kempu. Zde máme naše stanové místečko. A Míláček už rozdělává stán. Tak já ti hned pomůžu. Jdem na to. Pa, pa. Tak, my jsme si postavili náš Southwark. Náš Southwark, pardon. To je náš bydlení, to je přímo vila. Na to, že jsme to vezli na motorce, bez problému, že? Ano. Úžasné, velké, s předsínkou. Matka vzal dokonce i plachu do předsínky. Tak samozřejmě. Ale to jsem nevzal. Ahoj. My máme dneska druhý den naší moto dovolené. Dneska jsme zvolili turistický výlet a na tu pěknou horu, kterou vidíte za náma, je tam zřícenina hradu Děvičky a na ní zrovna můžeme sletit. My teď momentálně vycházíme první stoupat na Děvčí hrad. Jsme zvědaví, co tam objevíme, jaké trosky. A já, protože strašně miluju kopce, tak už začínám brblat. To je normální. A punět. A punět, punět. Takže doufám, že to bude kurva stát za to. To bude, bude. Bude to stát za to. A taková poznámka nakonec. To nejhorší na cestě čeká. Jsme přišli do závěrečného stoupání. Žena brbla. Ale jde, jde, pojď, pojď, to není daleko. Vidíte ten úsměv na její tváři, tak je celá šťastná, že jde se mnou dneska. Fajná ruka, co? Jsme zdárně v cíli našeho výletu. Miláček to vyšlapal, šikulka. Matky, zase mě na to. Na mě na to.
hradu, zříceniny hradu Děvičky. Bylo tam nádherně, nádherné výhledy. A teď míříme do Pavlova nad Labanec. Konečně a na pivo. Hlavně to pivo. Hlavně to pivo. Tak, my jsme přišli z Děviček do hostutky. Dávám asi pivečko. Máme objednanou svíčkovou a grilovanou panenku. A máme krásný vzhled na hrad Děvičky. Romantika jako blázen. Vidňáčku. Máme pivo. Máme pivo. Místní pivovar. Dalešické pivo, 11. Výborné. My máme sobotu ráno, kávička se nám vaří, motorka už je odkrytá, celá natěšená na cestu zpátky a Miláček bálí. Netěšíme se na odjezd domů, ale těšíme se na našeho prcka malého, že? Jinak super dovolená. Dáme ještě ráno kávičku. A pak hura domů. Kávička, horálka, pravá snídaní v trávě. Obsedity. Jediný obsedity. My máme zbaleno. Motorka je opět naložena, co to jde. A vyrážíme směr domů. Bylo nám tady nádherně, krásně nám vyšlo počasíčko, máme nádherné azuro. Otče náš, ty na mašině, osvěť nás a neber si mě. Nech mě lítat, nech mě znovu vítat, svítání. Nás a neber si mě,
nech mě lítat, nech mě znovu vítat svítání. Mládí je zaslepené pro rychlost, riskuješ a nekryješ si záda, slzy svý mámy neuvidíš. Hranice se posouvá a napínáš tenkou nit, co ti osud zpřádá, ale pamatuj, že osud neošidíš. Otče náš, ty na mašině, posvěť nás a neber si mě, nech mě lítat, nech mě znovu vítat svítání. Otče náš, ty na mašině, posvěť nás a neber si mě, nech mě lítat, nech mě znovu vítat svítání. Tak jsme doma. Ahoj. Šťastný návrat domů. Ach. Žena je z toho zmožena. Domeček přežil. Pejsan taky. Ten je šťastný. Kdy nás viděl. No jo, no jo. No jo, šťastný, že? My jsme se vrátili. Motorka sloužila moc dobře. Nebyly vůbec žádné problémy. Takže hodný Alpík, hodný, hodný Alpík. Dovezl nás krásně tam, dovezl nás krásně zpátky. Ta zpátky byla nádherná, plná zatáček. Zadal jsem do map nejkratší cestu, bylo to úžasné. Dali jsme si ještě oběd v Motorestu ve Staré Míčině. Samozřejmě jsme si dali smažený sýr s kroketama, to musí být na každé naší dovolené. No, ale teď jsme už oba dva šťastní, že jsme doma a jdeme si pro toho našeho synačka k babičce. Tak, to je konec našeho vyletu. Ahoj. Nebo jak se říká u nás, zdus. Malá dzecko mudrej, čo furt na mě takto dudry. Farbu mám furt celkom zdravu, jak už mám lejku hlavu. Lapta pula moja šestra, vytrýmala to si lestra. Všetké ďabli za mnou šili, za to jsme tu škole byli. Všetky jsme tu kamaráci. Som nikému dlužný, furt to mne bol ja na vine, keď nevyhlíš ani skrine. Každý štvartek či piatek, bol to pre mne škole šviatek. Ja diteľ me furt zavolal, co za bytku som vyvolal. Všetky sme tu kamaráci. Čul som všetko lásno, prešli týždne aj roky a už není zo mne cvoky. Tako je ráno, celé vstanem, kuriť asi neprestanem. Napijem všetku z krávy a učím čo rajšie správy. Všetké sme tu.